Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další díl Rozkecána a klasické vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a Klučino, pojď nám říct, o čem se budeme povídat, kromě toho, že Slováci jdou na zlato. Je to tak, Slováci jdou na zlato. Na hero časti sa budeme venovať hlavně prestupom, stalo sa ich aj napriek majstrovstvom Európy pomerne hodne, takže tam hlavně o eure, o prestupoch, no a v YouTube časti hlavne teda o majstrovstvách Európy a máme tu aj jednu tému, kterou jsme minule trošku skrátili, preto, alebo vymazali, protože my sme hovorili o tom, či ten hák ostane a ten náš plešatý dedek podpíše zrejme nový kontrakt a ostane, <laughs> takže budeme se bavit aj o tom s tým, že plešov nostáva. Ale yes. pojďme na ty mistrovstvo Evropy, prvé. nebudeme se rozčiňovat od úvodu podcastu. Mm -hmm. Tak jo? Tak poď to rozjedkuči. <laughs> tak Slováci vyhráli nad belgickom, kurvá. Kámo, tak house. to je brutálne. Brutálne. Píšem čajke. Slováci prostě vyhrají. Ne, belgicko je dobré, belgicko je dobré, ale Slováci vyhrají, prosím ťa, že zlatá éra belgická, vieš, zlatá éra belgická, to je jako zlatá éra Liverpoolu, víš, nic nevyhráš. Belgičani nemaj karabal je tak, tak, možno ten, ten by vyhráli kámo, yes. to je extrémný hype na Slovensku já ja jsem se fakt tak dlho, my jsme to sledovali s chlapcami na Discorde, všetci jsme fandili Slovákom, Česi, Slováci, Maďari Ukrajinci, všetci jsme fandili Slovákom <laughs> a fakt som dlho nemal kámo z nějaké výhry, Akože takú radost prostě toto je vysloveně <laughs> Jak keď jsme postupili na majstrovstvá světa. Prostě my jsme vyklepali prostě Belgičanou v skupině. To je uh -huh. to je fakt šílené. extrémně, extrém. Já jsem na to koukal tady ve studiu právě. A, a brutál, že jo? Jakože ještě ty dva neuznaný góly, to tomu ještě dodalo podle mě ví, že další, nebo vykopnutý, jak to Hansko, tuším, to vykopával z čáry, to, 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 to kdo to jo, Nevím, to střílel, ale bylo to A víš, že to bylo úplně, že to bylo úplně snad z malého vápna nebo z penalty, jakože. Že no úplně, že na 99,9% to měl být gol a Hansko tam přijel, volá na zdar, jo. Jas, yes, vykopol to, kámo, ale jakože první polčas jsme byli prostě, ako, mali jsme pár, že s Metkou jsme urobili, že mohli dát nám gól, to třeba povedať, aha, aha. ale my jsme vůbec nebyli horší v prvním poločase. Já jsem první polčas neviděl, já jsem, já jsem to viděl až od druhého, kvůli tomu, mm -hmm. že uh, já jsem tady nahrával s klukama s podcast, co, co děje repovej a byl tady uh, Porsche Boy, jestli ho znáš, ze Slovenska. Jo, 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 počúvam. No a on udělal ten track, že stan kolobotka, že jo? Já vím, já vím. Já a oni, jak se začali bavit o tom treku, tak já, že ty pičují vlastně hrou Slováci. No tak skrz to, se začali bavit o tom treku, tak já jsem si to pustil a začal jsem se dívat, jakože. A to už bylo nějaká 48, prostě druhý poločas začátek výkon stánka uh, Stanka Lobotku, prostě to je slovenský nesta, čo on predvázal v tom zápase. To je to, To, to bolo, neu, bolo neuveriteľné. Ako a Barcelona tu na Discordu už hovorí, že wow, že to je dobré, kámo. To bolo to, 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 topka, ako Lobotka, Aha. 5 Halierník, prihrávky. Všet... to je geniálne, kámo. To je totálně vyhypované. To je neuveriteľné, čo yes. sme dosiali. že fakt brutálne kámo Lukaku tak som sa mu rehotal, já ja ho tak nemám rád a <laughs> po tomto zápase, kámo, ešte viacej. To je, to je neuveriteľné. Dva góliky mu pekne neuznali, uh -huh. nádhera, fakt nádhera jsem ja som. Vyrehotaný, vysmiatý, vám dobrú náladu, ale kámo... štátnic, ale kašlem na to, prostě <laughs> vám sa, Beš, je, se sa dneska. Yes, prostě Geniálne. Geniálne, fakt, som sem, možno ešte vidno, som červený celý. No, pojď. <laughs> Kámo, Co jsem ještě chtěl, <laughs> tak jsem normálně chtěl ty vole pochválit rozočí. Jo, konkrétně, kámo. Ku, konkrétně kvůli té ruce, nebo já jsem kámo nikdy neviděl, že by byla taková technologie, kde, nebo nikdy minimálně nepoužili, co já jsem se díval na fotbal, u té ruky, víš? Jo. Jak zkoumali, jestli to bude ruka nebo ne, a jak vlastně díky tomu, že tam viděli, jako, ani nevím, jak to popsat, ten graf prostě. Jo, a že se přímo v tu chvíli dotkl toho míče, takže by to bylo zaznamenané na tom grafu. Tak brutální. Jakože megatop. Jako to je kámo bomba. Jakože z toho mám fakt radost. Jakože já náročně vždycky píčuju. Které... No mají. Když se děje něco jako takového, tak tak naopak si zaslouží jako pochvalu, protože tohle nemá šanci vidět lidským okem podle mě. To, to, mm, to by, by bylo velmi to ten, náročné. Ne ten gol by kámo uznali. Protože by nedokázal určit, jestli ta ruka byla nebo ne. Mm -hmm. Za mě. Za mě by to prostě uznali, protože ty momenty, kdy nemůžeš 100% určit, že bylo porušení pravidel, tak ten gol musíš uznat. A tady za mě to bez toho nebylo úplně jasný, jasný a zřetelný. Minimálně z těch kamer, které jsme měli k dispozici. Jinak mm -hmm. dobrá ale... zpráva, Laki, že to už bylo i na Majstrovstvu světa v Katare. A to opět otázka, mm -hmm. že proč to není v ligách? Alebo například zaregistroval si, co robia i pro těch diváků na stadioně? Máš to rozhodnutí v IJR? Ale vlastně hmm. prostě máš odôvodnené, co se stalo pro těch fanoušiků, kámo, co jsou na stadioně, Že Fakt vedia, je? čo co se stalo. No, no, tam je hmm. aj textom napísané, že například neuznáme kvůli tomu, že ten a ten hráč byl v offside. To je super, kámo, to je super. Kámo, to je geniálne, Tak jednoduché. Mm -hmm. Děkuji, jo, v jednoduchosti je krása a, a za mě by tyhle věci měly být i prostě v klubovém fotbale. Já nerozumím, proč tam jako nejsou, ale, ale velký shadow to určitě budeme během mistrovství jako nadávat na rozličí nebo 100% já, protože už, už jako je mně jasný, že se stanou nějaké jako věci, ale ale chtěl jsem je takhle na začátek i pochválit, protože si to teďka prostě zasloužili. Takže mm -hmm. ať, ať mm -hmm. prostě na něj jenom vždycky nepíčujeme, ale to bylo fakt super. To to a, fakt super, a ještě no. jednou bych chtěl upozornit, že vůbec nešlo o to, že to bylo rozhodnutí pro Slovensko. Já bych se úplně stejně vyjadřoval, kdyby to bylo rozhodnutí proti. Mně šlo prostě jenom o ten, o ten princip toho, že využili nějakou jako technologii, která to pomohla vyhodnotit správně. A já jsem rád, že Adidas má prostě čip v obtách, že to někoho napadlo prostě. No hey, a to aplikovat. Jako jako, zase je to až taká věda, ale jsem rád, že prostě. Tak to má vypadat futbal fotbal prostě. Žádné kontroverzie, Přesně. jednoduché rozhodnutí a jdeš yep. prostě a ničíš těch belgičanov. <laughs> ničíš tých belgičanov. <laughs> kámo, to je geniálne. Moment zápasu, úplně jsem nemohl, 37 ročný Peťo Pekarik urobí kolobežku na, na KDB-ho, sice smerom k vlastné bránke, kámo, ale urobí tam kolobežku na KDB-ho. Normálně, to jsme, to jsme vybuchli, to jsme vybuchli. Kámo, 37 ročný Pekarik prostě robí kolobežku na KDB-ho. Na svojej straně má v druhém polčase Doku a nejlepší dribler na světě. každý prostě hypeuje Doku, úplně geniální mm -hmm. futbalista. A on za celý druhý polčas ak vytvoril jednu šancu přes Peťa Pekaríka, 37-ročná mm -hmm. legenda slovenského futbalu. prostě kámo, tak to je, to je geniální, my si ideme úplně prostě Peťo Pekarík vibe, celý Discord, mm -hmm. to, to, je, to je neuvěřitelné, že prostě 37-ročný futbalista si to prostě dával. ty to prostě dával, kámo, s kľudom, pohodička. sem tam ho obišli, ale to je geniálne, fakt geniálne. Tak máme dvoch hráčů najstarších v prvé desiatke. Je to právě Kucka a Pekarík. Obaja prostě nastúpili v základe. Kucka tam demoloval prostě KDB-ho. To, je, to fakt, toto je nějaký, to je neuveritelné, čo bychom předvědli. Prostě KDB v zálohe, kašla na ňu. A někdo tu bude rozprávať že najlepší záložník historie. <laughs> kámo nikdy. kámo Kucka nejlepší. Legenda Watfordu. Tak to se to robí <laughs> Tak je geniální. A a si kámo Naša ofenzíva, že to jsou chlapci z české ligy. To jsou fakt chlapci z české Dáme. ligy, prostě. se západu ale. <laughs> je, je ale motali to tam chápeš motali Dobre, A to si ještě asi neviděl v, až si první počas neviděl. Mali jsme uh -huh. tam akciu, prostě narážačka, naprave, krídlo, krídlo někdo ocentroval uh -huh. a práve šranc dával kámu zo 16. z prvej volej, ale uh -huh. ten belgický bránkár to kámu vytiahol, ale toto keby prostě padlo do tej brány, tak uh -huh. to je fakt, že gol tu škoda, že to nevyšlo. alebo Harastlin to možno střídal, ok, sorry, Haraslin to bol. To bylo neuvěřitelné a to jsme si povedali, že ty koko Slovensko, tak to je prostě joga bonito, prostě, kámo. To je, jak Ronaldinho nechce, kámo, jak Ronaldinho nechce pozerať na Brazíliu, tak nech pozera na Slovensko. Ne, asi. I z Rexonou. Je to tak, kámo. Já mu aj vybavím prostě vstupenky. Jak pýtal toho Viniciusa. No, já mu kľudne vybavím stupenky na to Slovensko a tam uvidí fotbal jak se hrá. Tak, tak to je brutálno. Kámo, já doufám, že tých Portugalcov aj vy prostě. Ty piče, teď si vem, že finále je mistrovství Evropy Česko versus Slovensko. To si prajeme a veríme v to silno. Jakože bylo by to hustý. Jako, a to, by jako... bola, to, by byla, to byla, bratovražda, ale... No, jako úplně, no. Kámo, ale no. to by bylo krutý, no. Ale jakože, ono kámo, cokoliv, kdyby to bylo třeba v osmi finále, jako takovýhle zápas, nebo kdyby Fum. prostě oba, oba postoupili ze skupiny, jak to by bylo krutý. Že finále je jako nereálný, že jo. Ale ale kdyby tak to třeba oba postoupili ze skupiny, tak vy pravděpodobně, já si myslím, že postoupíte už ze skupiny, jako reálně. Protože... No, tak my máme dobrý štát. U... no právě, tak jako porazili jste Belgii, která je v té skupině nejlepší, pak tam je Ukrajina, Ukrajina ta dostala dneska přídělo od Rumunů, že jo? A, mm -hmm. a Rumuni, no. A kámo mm. v Rumunsku je nejlepší, vole, Stanču, že jo, vole? který prostě tý, týpek vole z České ligy zase, vole, Klu, kluk, z západu. Kámo, ale kluci České ligy prostě valia, Kámo, úplně, vole. Tak jako Česká liga je asi šestá nejvíc zastoupená v celém euru, jako. No. Jakože, to je halus. A i včera za ty, za, za koho to bylo, za Srby, tam nastoupil někdo z České ligy proti Anglii. Mm -hmm. Nevím, jak se jmenoval. A já ani nevěděl, že já nekoukám Českou ligu, já jsem ani nevěděl, že hraje v Čechách, ale komentátor to právě říkal. Nějaký typek, co... Tak, tak to nevím, mě nastupil jsem... Pirmančevič zo Sparty? Ten je to možný, mega kámo, já, Je to možný? já nevím, a já, já nevím ani kdo tam. Jakože, uh -huh. Fakt, já jsem neviděl jediný zápas té České ligy, takže já fakt nevím, kdo tam uh -huh. kde hraje, uh -huh. ale vím, že nějaký nějaký srp tam jako nastoupil a říkali, že. Je z jo, to bude Birmančevička, 100%. Ne? Asi jo. On má velmi dobrou sezónu v Spartě. OK. <laughs> yes. no, tak. expert na Českou no. ligu. <laughs> expert na Českou ligu, je to tak. <laughs> No ale fakt, to jsou geniálné pocity, o tom je futbal, to je nádhera prostě. Mm. Já jenom že si to v náladu trošku pokazím právě tým ten hágom za chvíličku, <laughs> ale toto je geniálně, fakt. Já jsem si to nesmírně užíval. Bože můj, to je nádhera. Jo, to věřím. A, a teďka fakt si myslím, že na Slováci hodně velkou šanci postupit do, do vyřazovací části. A... Tak, nám, tak nám prostě stačí bod teoreticky, lebo z toho třetího města ti stačí až 400% a snad už tými Rumuny a Ukrainy ten bod získáme. Jo, kamo, prostě Ale Musíme jako, tam myslím jít. si, že se dají i jako z druhého místa, víš, že? i, i jakože že teďka reálně se dají jít jako z druhého úplně v pohodě, vám stačí porazit jedny z nich, jo. A nebo udělat právě. dvakrát remízu. Udáš dvakrát remízu a jdeš z druhého. No. Takže nebo to teoreticky. No, no, teoreticky jako by, no jo, stačí ti, jo, stačí ti udělat ještě dvě remízy a jdeš z druhého. My když porazíme Rumunovi, velká šance, že jdeme z prvého. <laughs> No, a dokonce klotýkám. no. A ona, ona, by klotýkám. ve finále, ona by ve finále stačila možná i remíza s těma Rumunama, že jo? Mm -hmm. A i na první, a jako že stač, no, jako, no, uvidíme uvidíme, uvidíme. Uvidíme. uvidíme, uvidíme, Já jsem se, to, to, no. to je geniálne, fakt, to je, to je, prostě nádhera. Já, boj, Kámo, nejvíc bych chtěl, kdybyste vyřadili Anglii s tím Southgateem pochceným. <laughs> Víš, že vole, pekárik by tam uh, vygumoval, no on hraje vpravo, tak Fodena. jako Foudna, no. Poudna, no, ale. A víš, jak kucka by tam sundal Bellyho, vole. No tak kucka už jednoho si namazal, prostě KDB ho, tak aby zmazat zmazať Bellyho, <laughs> bez problému. <laughs> bez jo. problému. Tam bude presovat Harry Kane Stanleyho lobotku, ale tak viděli jsme, že Stanley prostě, to je slovenský, něsta. fakt, to je geniálné. Mm. To je geniálné. No bože. jsem zvědavej, jsem zravej, co mi jako s Portugalcema, no. To je jako... Ako to... My jsme portugalčanou v kvalifikaci fakt, že vytrápili. Mm -hmm. To bylo, myslím, jedna 0 a tři dva jsme prehrali. OK. No. No já jsem zdravý, jako za mě jsou Portugalci top tři favorit, no, ale jakože jsem zdravý, no. že Bel Belgii bych jako neřadil, jakože samozřejmě je to obrovský úspěch, ale neřadil bez Belgii mezi favority na vítězství, víš co. No, tak to je jasné, že nie, To je jasné, že nie, prostě. Ale... Já vím, že... Já jsem aj, jakože... Papírovo pověď, tak budu prvý, ale jak jsme dostali Belgičanů do toho koša, tak jsem mm -hmm. povedal, to je nejlepší, co jsme mohli dostat z prvého koša. Prostě. No to je jednoznačně, jako z prvního koše určitě. Já nevím, kdo tam to ještě to byl, se. ale jako když si vemeš, tak... Tak, tak bylo tam určitě so... Francusko, Portugalsko, Španělsko, Anglicko. 100 no, tam a boli Něme, Němci tam potom je byli oni. A, a, jako, a Němci jsou u té šílený, že jo? No. Takže jako si vím, že ti tam motá, vole, musí s vircem versus tady, vole, tam, vole, ten, ani nevím, kdo, kurva, Lukaku, vole. Doku, najlepší dribler Premier League. doku, no. Takže, no halus, no halus, no, jakože gratuluju a, ale já to beru tak, že prostě furt vole Československo, takže ať už se dostanou Slováci dál, i kdyby my jsme se třeba nedostali, tak prostě já budu megarat za Slováky, prostě, že mě to je jedno, já to beru prostě jak jedno. Tak už sme to sledovali prostě na Discorde, fakt bravím, mm. Slováci, Česi, Maďari, Ukrajinci a všetci sme prostě fandili Slovákom mm. a bolo to fakt super a no zajtra máme tých Čechov, tých Poliakov, Poliakov, Poliakov Portugalčanov mm -hmm. a tak veríme, že proste chorý 1-0, Ronaldo do smutku, <laughs> Kámo, to tak musí byť prostě. chorý pre hlavičku je Pepeho, bum, 1-0, Ronaldo smutku, s plačom odchádza, konec kariéry, Týpíče. dovidenia. <laughs> Ne, si. A rozhodne ten, vole, Jiráček. Když ten tam asi nejde. Ale kámo, ty Jiráček je legenda, vole, minulýho jo. Buda. Je to tak? Nebo ne, to je možná Kám... ještě to předminulýho, ty vole. To ještě možná je předminulého, kámo. No, jo. Ale si představ, že by Česi prostě vyradili portugálčanů, kámo, v skupině a, a Ronaldo by končil kariéru s tým, že prostě chory to tam rozhodlo 1-0. No takhle, hele, já už nechci, aby portugálci končili ve skupině, já chci, aby postupili jak Češi, tak portugálci. <laughs> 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 ne, kámo, já píšem příběhy, já píšem příběhy, chory 1-0, portugálci domov. Ty vole, já bych radši napsal příběh, že by Češi se dostali třeba do finále. To bylo lepší příběh. No, uvidíme. Jakože. Ale hele, pro, pro oba dva bude obrovské, obrovský jakoby úspěch, postup ze skupiny. Jakože obrovský. Takže... No, my patříme podle tých kurzových týchto, rovných mm -hmm. tých predikcí a tak, jakože největším outsiderom celého, celého celé maj, celé majstrovství Evropy. Což se jako Takže... divím, protože ta skupina jako není složitá a ty hráči, který tam jsou, tak někteří jako hrajou jako v dobrých klubech, víš co, vím si, si, že prostě a, a, a minimálně Hansko s Lobotkou Škriniar, Dubravka chytal pol sezony v Newcastle, jako vím, že má svoje věk tak, ale… A prostě je jedno má svůj vek, prostě na glomán je kur to furt v pohodě, kurto, Kurto je stejně staré jak on, jo? No jasná. Takže... ale tu kvalifikáciu jsme urobili celkom dobrou, mm, právě prhali jsme mm, s těmi Portugalcami, ale výkon byl dobrý. Já si jako myslím, že máte jako větší šanci postoupit ze skupiny jak my, pod dnešku úplně jednoznačně. Mm -hmm. a... Tak máme jednodušší skupinu, jako vy. No, to, je taky, no. To je taky, no. Podstatně jednodušší. Vím, mm. jak tam ty Gruzincov a je to, jako, že oni se nezdá, ale ty Gruzinci fakt se zlepšili v tom fotbale. Jo, jo, jo. <laughs> Takže... Je to tak, no. no. A ty Luky jsi si, si připravil na mě nějakou hru, však? Uh, jo, ale musím si pro <laughs> mobil. Luky jde po A já ja jsem prostě šťastný. <laughs> Já jsem prostě šťastný. To je fakt, to je uh, ráda yes. Hele, jsem tady. Už připstavil jsem si pro tebe hru, jo? Takže. Je to jednoduchý, znáš to, je to klasická, uh, klasická naše hra, co hrajem od minulého podcastu. <laughs> <laughs> Asi no, už dva podcasty to hráme. Jo, vidíš, no tak jo. Tak, tak pojďme, jo? Jo. Uh, Arnold nebo Pekarik? Pečo Pekarik. Volkr nebo Pekarik? Pečo Pekarik. Reese James nebo Pekarik? Pečo Pekarik. Kancelo nebo Pekarik? Pečo Pekarik, jednoznačně Kancelo. Hakimi nebo Pekarik? Pečo Pekarik. Dani Alves nebo Pekarik? <laughs> Pečo Pekarik. něj je v base. Javier <laughs> Zanetti nebo Pekarik? Pečo Pekarik, legenda. Filip Lám nebo Pekarik? Pečo Pekarik. Brazilský mistr Kafu nebo Pekarik? Pečo Pekarik. Ale kafu má lepší dribling, Ale nie je rychlejší. Ale nie je okay. kámo. A, a, na závěr, uh, mesi Messi nebo Pekarik? Fu. Dám to Messi mu. Ale, dribling, má, ale dribbling má v tomto případě lepší Pekarik. Fakt to dáváš Messi jo? Co já vím, tak to nejsi moc srdcař teda, Si do Ale kámo. Jsme hmm? si agilnější. Ale počkajme chtě... si na zápas kámo, keď Pečo Pekarik vymaže nejrychlejšího hráča Premier League Mudrika. Tam budem rozprávat jinak. No prostě tak to jsem nečekal, jestli také zaprodáš No tak jo, to jsem to tam ještě přidal na závěr jako bonus Ale no Já to jsem nebyl připravený, že dáš Messiho, kámo Tak to se měl povedať No zase by som, Tak já kámo, zase by jsem byl připravený, vole Mě vždycky zaskakuješ, vole Ty si to jenom připravuješ, vole za, Zase bych kámo hejtoval prostě Barcelonu, kámo To by se obrátilo proti mně do zase Dobro, proto jsem chtěl tam dál, že jo, vole Kdybych <laughs> tam do hornáda, tak řekneš Pekarik Jo, kámo, jednoznačně. Takže Ronaldo tak nebo Pekarik? Pečo Pekarik. A Ronaldo, Messi nebo, a Ronaldo nebo Messi? <laughs> Messi. Ty víš, jo, pojďte do komentářů všichni, aj. Kámo, tak pro mě Messi jednoznačně. Ale no, viděl jsi, dával jsem na, na storku fotku. No. Kámo, cestuje po Etiopii. Kámo, celé auto oblepené, prostě CR7 fotky, všetko možné. No. A fakt to je, že rozprával, že prostě Ronaldo Gold prostě. <laughs> v Etiopii. Jo, tak jako Kamov, uh, uh, určitě. Prostě, já, já, si myslím, no. že, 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 Roncek jako má větší podporu jakože tak to po světě jakože obecně, že, že, pro spoustu lidí, zvlášť jako mimo Evropu obecně, když vynecháme jako Argentínu, tak si myslím, že, že Roncek jako je král. A myslím si, že ale v Evropě je to spíš Messi, no. Mm -hmm. V Evropě plus Argentíně. To asi, asi ano, no, ale taká já když jsem cestoval po Maroku, že fakt byla taková Ronaldo Mania, by jsem podal ove jako nějaká no, jako Messimánia. Jo, jo, tak. To jsou pár krajin, ale mi to fakt tak přijde, no. Ale asi většina lidí prostě, kdyby bylo nějaké hlasování, tak pověš, že Messi je gold, ale přijde mi, že Ronaldo je taky, že větší fanatismus. No, ale to no, je určitě efektivní Ale tak jako víš, kdyby jsi mě zeptal, s kým se chci potkat, jestli s Ronaldem nebo s Messim, tak jednoznačně s Ronaldem. A kdyby jsi mi řekl, že jo. kdo je nejlepší hráč historie, tak ti řeknu, že Messi. Mm -hmm. No, přesně tak. Víš, ale to ale jako, prostě, že... jako, prostě uh, vzor pro lidi. Mně tak přijde aspoň. Ne, to jo, jako vzor, vzor určitě, jakože že to, to je 100% jako Ronaldo je jako úplně jako role model, že jo. Messi prostě to tak lidi berou, že jo, tak jako měl talent. <laughs> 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 Tro, trošku talentu. Vlastně, trošku talentu. Ne velký, ale trošku a... talentu, no. Trošku talentu. Každopádně okrem Slovenska sa rozbehlo teda euro už poriadne na, slovene, na plné obrátky. A máme tu teda pár takých udalostí, ktoré sa udiali, tak budeme to nějak komentovať a potom prejdeme práve ešte na ten klubový futbal. Tak uh, Anglicko dalo svůj prvý zápas proti Strbsku. Zvítězili mm. Zvíťazili teda 1-0 po góle Bellinghama. Celkovo mm. Bellingham teda v této sezóne za Klub a Anglicko 25 gólov, 16 asistencí, opět prostě ta aura toho Bellinghama opět to nějako zafungovalo, že prostě bol tam ten moment, Bellingham dal ten gól. Tak první otázka, hmm. že ako to hodnotíš celkovo ten výkon Anglicka? To je za mě hrozný jako, absolutně. <laughs> ako, absolutně nekonkatelný komu, komu a čemu to pripisuješ? Lebo zostava na papiery podle mě byla velmi dobrá jakože na, na, na papíru jako souhlasím, ale i když se podíváš, že prostě v jakých prostorech se pohyboval prostě třeba Arnold, který jako má, je, je fakt jakože vůbec nemám problém s tím, že jako by hrál střed hřiště. vůbec ne, ale prostě když se podíváš třeba, jakým stylem Němci využívají krose. což jako neříkám, že Arnold je kross, ale typologicky, jako by si ho chtěl dostávat do podobných pozic, do jakých se dostává kross, a prostě Naopak v těchto pozicích byl často jako Declan, který měl jako tvořit zloubky a Arnold tam všude pobíhal úplně jako zmateně, dostával mít zády k bráně, potom tam nabíhal z druhé vlny prostě až do Vápna skoro. Uh, za mě ten Arnold byl hrozně jako, víš jak byl využívaný, jak kdyby to byl Conor Gallagher. Mm -hmm. Že prostě to bylo taký to, že hele běhej všude a prostě odmakej to ostatní. Ale ty takto mm -hmm. nemůže využívat Arnolda, který je tak mega silný jako na míči. A ty vlastně v tom, v čem je Arnold špatný, tak v tom si ho využíval a v tom, v čem je by prostě že nej, nejlepší a jeho největší přednosti, tak ty si prakticky jako... Nebo nevím, jestli takyhle byly pokyny, ale minimálně to tak na hřišti vypadalo, že prostě ty, to, v čem je jako nejlepší a ty jeho přednosti, tak prakticky jako vůbec nemohl ukázat, protože měl roli toho Hendersona prostě. Mm -hmm. Já jsem tak. byl zklamaný nejvíc No, no okay, já se, ne, ale já souhlasím. Ale kámo, jo, vem si. Dobrý. Kde, kde se hrála celá kámo hřiště? Da, máš na levé straně, máš prostě tripiera, který vůbec nechce hrát směrem jako dopředu, protože hraje přes nohu. Nedává to absolutně žádný smysl. Není to pro mě překvapení. Bavili jsme se o tom před šampionátem. Já jsem přesně říkal, že tripier bude hrát přes nohu a Volker bude hrát zprava. Úplná píčovina, mm -hmm. hrajou to takhle vždycky, nefunguje to prostě. Jako Trippier ti směrem dopředu neudělá nic, ale zase Volker, jakože, musím povedat, že prostě tomu Sakovi tam pomáhal, akože celkem dobře v té době. se, do příležitosti, že fakt dobre, o dobrý zápas pro mňa od Volkera. Jako jednoznačně, ale zároveň si myslím, že s Trippierem by to bylo mnohem efektivnější, protože on, když se do těch pozicí dostane, tak je umí i řešit. Volker prostě mm -hmm. neumí řešit tu finální fázi. No tak Volker mohl dávat gól na 2-0 a místo toho ještě někomu přihrával. No Nebo plně, se jako že, <laughs> úplně, Úplně, to, to je jako jedna věc je toto, další věc je, že prostě ty centry, to je prostě úplně ztracený, že jo, ten to nikdy nikdo nenajde. Mm. Takže, takže jako za mě s Trippierem a, a víš, a, a zároveň co se týče toho, co se týče celý hry Anglie, tak se to všechno tlačilo přes pravou stranu, protože tam byl Saka a Volker mu tam pomáhal. Zatímco Foden, kámo, to prakticky přes jeho stranu se nehrálo, protože když neumíš stripér, tak jak, jak, hraje jako směrem, nebo má jakoby, jak je pravák a má nohu směrem dovnitř, tak on se ani nesnažil hrát jako po a nějakým způsobem. Jo, další věc byla, že kdo byl vlastně playmaker v tom týmu? Jo, jakože mm -hmm. super, Beli dal gola, bomba, jinak prostě nevýrazný celý zápas. Za mě to nebyl ničím speciální výkon od Bellyho teda. Jakože samozřejmě ten gól je klíčový, ty potřeš, aby ti dal někdo jako góly. Ale to prostě, jako mě to, mně to nepřišlo, že by byl nějaký, jako dobrý, hlavně, a Anglii tam za mě fakt chybělo to, aby víc dostali do hry buď toho Arnolda, anebo aby hrál Kobe Mino. Ale prostě někoho, kdo jako má větší jako klid na míči a, a dokáže jako zlepšit tu přechodovou fázi, což za mě šlo s touhle zálohou, ale jenom kdyby se prohodili role Arnolda a Declana Rice. Ví, že by Arnold byl ten úplně poslední, který by tvořil a Declan by měl víc tu roli, kterou má v Arsenalu. za, mě, by to prostě bylo jako mnohem funkčnější. Já jsem mu například aj zklamaný z toho, že například Cole Palmer se nedostal na jihrisko, co jsem taky nechápal, že šel, do hry prostě Bowen a, nešel tam Palmer, kámo. Jako co ten týpek má udělat víc, když je nejproduktivnější hráč celé ligy. Já Já jsem z toho zklamaný, že tam něčeho. To je jako, úplně prostě mimo, no. Mm. Ale vravím, na papíře to zůstalo, vyzerala dobře. Čo je ale důležité, je to stále iba prvý zápas mm. a zvládli ho. To je určitě fajn. Ale keď to porovnáme například s výkonami španělská alebo prostě německá, tak tým fakt předvedli, že dominantný výkon. K tomu se ještě dostaneme. Každopádně máme tu doslova opět v anglických médiách Bellingham maniu, nevím, ako to vysloviť, vyskloňovať. Přijde ti to, že toto je relevantné protože Nyní. mě to přijde trošku Absolutně úplně mimo. Ces. Absolutně průměrný výkon od Bellinghama. Absolutně. Jakože čím byl? Dej, dej pryč ten gol a co udělal? Nic. Mm -hmm. Jakože... prigeti, prigeti, že je Bellingham preceňovaný? Mm, nemyslím si, protože tahle sezona byla fantastická z jeho strany. Takže to, mm -hmm. co, to, co se mu dostává, je zasloužený, ale nemyslím si, že to udrží dlouhodobě. Já jsem to říkal už na začátku sezony, že to jako není šance, aby to udržel brutálně překonal moje očekávání, ale furt prvná, si myslím... A mě už to ztratil Luky, že... Ne, samozřejmě, že v té druhé zapíše, polovině už to, to ani taky zdaleka taky nebylo. Býl. No jasné. že ne. Ale já si myslím, že to je jeho standard, že jeho standard nebude 20 gólů v sezóně, ale 10 prostě. Mm -hmm. Já si nemyslím, že jeho standard bude, bude prostě dávat 20 gólů každý rok, já tomu absolutně jako nevěřím. Mm -hmm. Takže... A další věc je, nebýt to Bellingham, nedostane ocenění hráč zápasu. No jasná. Vůbec. Kámo, no kdyby jasná, ten gol dal Declan Rice, kámo, jakože nejlepší hráč Anglie byl jednak Declan Rice. A kdyby, kdyby takový výkon, co předvedl Rice, předvedl Bellingham, taky hráč zápasu i bez toho gólu. Ale mm -hmm. je to je to prostě ranec jako o marketingu. Teď i, i Roncek minulej to bylo, nebo to bylo na mistrovství se tak, kde taky dostával úplně ocenění, jakože vlastně jenom za to, že je Ronaldo. Mm -hmm. Jo, Takže... souhlasím. Akože za mě Anglicko dost zklamaně, ale aspoň vyhrali. Ne, vyhráli, ale, ale to jako, Jo, ale hrozný, jako výkonnostně šílený, jako... Mm -hmm. Prostě ty... Další... Ty... No. No. Ďalší velký moment byla výhra Španělska proti Chorvátsku. Mm -hmm. 3-0, tam Španěli totálně prevalcovali Chorvátou. Myslíš si, že těž už taky umíračik, že prostě ta zlatá generace Chorvatska už je totálně vyždímaná, a že prostě tento šampionát už hasně. Že 3 od Španělska po takomto výkoně, to je fakt fraška. Ne, je, je, je. A, a myslím si, že to i tak je. Jakože víš, že když se podíváš na tu jejich ofenzívu, tak jakože chápeš, ona už minule nebyla dobrá na tom posledním šampionátu. Mhm. Ale oni to vždycky dokázali nějak prostě přes, přes penalty. Na penalty, kámo. No. Ale... A... Ale jako ale... velký respekt, tak to dokázali. Ne, to, to jako jednoznačně. To je to, ne, to jednoznačně. To právě je hustý, že s takovouhle ofenzívou se dokázali prostě dostat do finále třeba. Víš, že to je, to je neuvěřitelný. Takže hmm. ale, ale, taky si nemyslím, že... Myslím si, že můžou postoupit ze skupiny. a nevím, tam ještě mají. Ale myslím si, že... Tam jsou skupin... je a Albánsko. Ty píčo, OK. Hm. tak to nepostoupí ze skupiny ani, no. <laughs> A skóre víš 0-3, keď nachytáš prvom zápas. Ne, to ten je na ještě v takovéhle je skupině velká. A, a, ta Albánie je taky dobrá. Jakože, si řekneš, že Albánie, ale ta Albánie... Když se podíš na ty jména, tak to není to až také zlé. neje to až také zlé. Inak Já si myslím, že Al Albánie, Albánie Albán by mohla, mohla být možná... Mají tým. fakt těžkou skupinu, ale myslím si, že Albánie jakože by klidně mohla být jako černý kůň, že by třeba mohla jít z třetího místa. A pokud by bylo dobré, kdyby nějaký bodík získali s tými španielmi, no, ale no, to bude velmi náročné, náročné. Bude, no, ale... ale... s tromi bodmi z třetího města to bude také LTT, tam bude rozhodovat skóre prostě iba. No, no, právě, no. Mm. Uvidíme. Každopádně za mňa moment celého zápasu. 16-ročný školkár vymotal nejdrahšího stopera prostě historie, celkom, že taký Messi vibe. Za mě totálny hukoda, škoda, že to prostě tomu Jamalovi nepadlo do tej brány. Mál mm -hmm. tam ten obstrel na zadnú, škoda, že mu to nevyšlo. Každopádně Jamal aj tak najmladší hráč, který kedy zaznamenal asistenciu a najmladší hráč, který kedy nastoupil na eure. 16 rokov, 338 dní, jakože geniálne prostě. Mazec. 16 roční týpek prostě motá, motá chorváto. Guardiola. To je, fakt to je, to je neuvěřitelný. Ne? Jakože, jakože Jamal je fakt fantastický, jakože... mm -hmm. Já jsem zvědavý, že či Jamal bude samozřejmě nie o rok, možno o dva, mm. či Jamal bude tou odpovědí na Mbapého. Mm. Mm. Ale bude to mít složitý, že ten tlak bude obrovský jako na něj, no. ale že brutálně. No že protože tam no, v barce není nikdo je jako jiný vlastně v té ofenzívě jako kdo. Jedině, že, že kdyby se chtěl Roke, to by jim, to by i Jamalovi hrozně pomohlo. Mm víš, že by, ne, že by se chytil jako, že bude hrát, ale že by se chytil tak, že bude, že fakt star. Jo. Protože víš, že Rafinha dobrý, ale prostě nikdy nebudeš srovnávat Rafinu s Mbappem. No jasné, no jasné, to je pravda, to je pravda. Ale minimálně tu bude mít také uh, porovnávání, minimálně co se týká uh, Jamala s Endrikom. No to je jednoznačně, ale Endrik to bude mi hrozně složitý, jako Endrik, kdyby šel do Barsi, tak udělá mnohem líp, když v Barsi by mohl být jakože hlavní star. Ale kámo, ten, ten vibe, který má Hendrik, to je něco neuvěřitelného, no, fakt. To, to je jako jednoznačné, ale kámo. kámo, hrozně těžko se bude procesovat do základu, to, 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 jako, ale samozřejmě může posadit prostě Rodriga, že jo, a je v základu hned. Mm -hmm. Ako fakt Tej prostě je. z toho Hendrika, prostě jako keby... my jsme to rozebrali na našem discorde, že prostě Hendrik minimálně tak působí, že on se prostě narodil na to být hvězdou. To je jo. můj aktuální pocit z Hendrika, kámo. Já s tím souhlasím, no. Já s tím souhlasím. Ale jsem fa fakt zvědavý, jak se jako chytne, protože on prostě jako, fakt on na každý fotce vypadá úplně, že prostě ta fotka vypadá, že za 20 let bude legendární. A to je jakákoliv kterou on vyfotí. To je, neobříc, on, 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 je on je prostě, jak, jak kdyby Pele se narodil znova, kámo. On tak prostě vypadá na všechno. Prostě fotkách, kámo. to je reinkarnovaný Pele. Úplně. Ale že úplně, no. Že já víš, to, to by byla jako. má kdyby, kdyby to fakt byl Pele, vole. <laughs> Ja, také to okusy pokusy neverím každopádně, no, no. <laughs> ale fakt to má taky no, vibe. Co ty víš, kolik máme životů? vole, nikdy nevíš. A, jak mačka, 9. Tak no. kámo, vem, vem si ten typek, co jezdil v Formule 1, umřel a v ten rok se narodil Mesut Ezil, anebo rok na to. A ty týpci vypadají totožně, kámo, ale že <laughs> úplně totožně. To byl ten Ferrari není možný. Nejaký, ne? to... Jo, jo, byl to nějaký typek ve Ferrari, nevím, jak se jmenuje. Nemyslím, že jeho prezvisko bylo Ferrari právě, to bylo nějaký zakladatel, nebo, okay. já nevím, co to bylo, ale já jsem to viděl, no, tu kola, že nějaký Ferrari a potom Ezil. Vieš. Ale že kámo úplně, a ještě, jak, <coughs> jako, že vypadají úplně stejně a ještě, že on umřel a Ezil se narodil, kámo. No. To je prostě... Akurát teda se dali na jinou dráhu, no. No. Jeden byl no, markeťák a druhý robil něco s autami. No jasné, no. Markeťák. <coughs> Vzpomínáme s úsměvom na zlatou éru Mesuta Ezila, na jeho krásný marketing. Tři roky nehráš futbal, stále si legenda, a nejlepší futbalista na světě. Ezile je bůh, vole. Kámo, to bolo... časy, kámo, s Ezilom. To byla to téma proste do každého podcastu. Kámo, s tím byla mega sranda, já ho měl rád, No práve. Co pomůže Arsenalu, kámo? Vyhodíme manažera. Ne, ne, musí dostat šancu Ezil. Kámo, Ezil byl řešen na každý problém, prostě. Jo, vždycky. Vždycky, kámo. Ty pičo, Co nám prišel, tady voda? Zavolejte Ezilovi. Zavolejte Ezilovi, kámo. Ezil vyřešil každý problém. Vždycky. Kámo. Podle mě, a kdyby se teď Ezil vrátil, tak Arzenal by vyhrál titul. To, tak to je jasný. Chybila jim ta špetka kreativity. Yes na čo Wargrade potrebujeme kreativitu Ezila. Každopádně další ďalší velký veľký moment, ktorý sa udial, tak bol určite aj zápas, teda Nemecka, ten otváraci, proti Škótsku, který ako Nemci zvládli brutálne. Tony Cross, 102 pokusov o prihrávku, 101 presných, totálna prostě kontrola lopty zo strany Ezila, fakt výborný výkon. Samozrejme, opäť se to <laughs> Chce brutálne... co si řekl? No? Řekl totál, totální... totální Co totál. Ezil, ne? Jo. <laughs> ze, ze, strany Ezila, sedím. Tak a Ezo to tiež kontroloval, ale tak ťahal, nitky v backstage. každopádně brutálny výkon Tonyho Krosa. Fakt to riadil, šéfoval to a prostě to nikto nemůže spochybniť, kámo. Ten futbalista ešte kľudne ten rok si to mohl ťuknúť. Fakt. Ako... Nejenom rok. Re... Možno aj dva. <laughs> Fakt to to, jo, to, to bo ta, poste... ta je král, ale kámo, hrozně to cením, on prostě skončí na vrcholu jako úplný bůh, já bych hrozně přál Němcům, aby se dostali daleko, kámo, jenom kvůli, jenom kvůli tónimu, prostě, jakože... Mm. Si... Už tam máme právě slovákovo vo finále, Čechovo vo finále, že je si to prajeme Ronaldovi do finále, věš, nemůže no. být Čeci vo finále, no. Tak semifinále, semi prostě jedno semifinále, Česko-Německo, druhý semifinále, Slovensko-Portugalsko. Máme. A postupují samozřejmě naši. No to je jasné. Ale o třetí místo můžou zabojovat kluci. A čo tady, že na ten výkon Německa, o, fakt to, to bylo prostě ka dominantné. Kámo, to byl jediný zápas, nebo ne, že jediný, který jsem neviděl, ale já jsem prostě vůbec neviděl o tom, že to je. <laughs> Ty jsi měl že začíná euro, hej? Ne, kámo, prostě já to nechápu, ale já jsem se díval, že... Ne, ani mi nevyskakovali, nebo vyskakovali mi asi upozornění, ale já pracuji tak, že mám ten telefon takto, jak ho mám teďka, co nevím, jestli vidíte, ale prostě mám ho položený obrazovkou dolů a mám mm -hmm. vypnutý všechno. Mě prostě, když voláš, tak ti zavolám prostě nevím, za dvě hodiny, že jo. Protože já mám mm -hmm. vypnutý vibrace, zvuky, všechno a mám to položený, že nevidím na obrazovku, aby mi nevyskakovali upozornění. A tak to, přesně jsem to měl u, tě, u toho zápasu, že německo Skotsko, já jsem, kamo vůbec nevěděl, protože jsem ten den nebyl skoro na Instagramu a neviděl jsem teda příspěvky Fabricia, že jo. No takže jsem vůbec nevěděl, že to, že to začíná a pak jsem se na to díval a říkám, piťovo, oni vyhráli prostě a říkám, kurva, vole. Nebo začal tam dávat, víš, že tam byla fotka krose, že, že Last Dance a já, mm -hmm. že jo, tak asi fotka předtím, jakože před Eurem, že jo. A pak koukám na sport. <laughs> a tam, že, že, Němci už hráli a já. Píče, vole, ale dělo začíná euro, takže kámo, jak tomu přišel úplně, že tak, tak hezky, že jak jsem se, jako, že jsem ani nevěděl, že to je a najednou už to bylo. To je kámo nejlepší mm -hmm. pocit, já nevím ani, jak to mám popsat, ale tak jakože že víš, že když čekáš, tak si říkáš, ty čekáš, čekáš na ten, vole, že otevírací zápas, ale já tak přišel a najednou zničil nic, už vlastně celý to euro běží, to je úplně bomba. Mm -hmm. Takže ale, ale neviděl jsem teda ten zápas těch Němců, no. Mm, fakt to, to byla prostě totální jazda, fakt totální jazda německá, to byl prostě pravý ten německý našlapaný, uh, se ten válec, ta mašina, fakt to bylo naoliováno. jak se ty říkal, když jsme jeli, vole, do, do Dortmundu? Nasali to. Ne, jo, nasáli to jo, ale s autem. <laughs> Autobahn. Autobahn, yes, yes. Je yes, SK, klasický kámo, tam... německý autobahn. Ja, yes, SK, klasický německý autobahn, prostě to bylo 240 U a fakt to išli šupy bomby, no. To prostě Wirtz, Musiala, Havertz, potom ještě přišel full kru, kámo, totální král. No, a čum, kámo, čum, to jsem ti chtěl říct, jsi mi to teďka připomněl. Uh, kdy ty letíš do té Ameriky? 28. A kdy je finále Eura? 14 júl. A ty letíš už v Junu. Yes. <laughs> Píče, kurva. Ale víš, če ljutujem? No. Že jsme do toho německé kámo, nešli. Ja keď som viděl ty ulice, tých Holandianů, ja keď som viděl ty ulice uh, tých Škotou, němců. to uh -huh. je brutálna atmosféra. Já fakt, já jsem z toho hotový, že okay. Euro v také atmosfére. Viděl okay. si tých Holandianů, alebo si neviděl? Uh, ne, ne, ne. Jak tam fanděl? Ty nevím. Chokos, Nebo jako, že viděl kámo. jsem na stadionu samozřejmě, ale mimo stadion ne. Ne, mimo stadiona právě. Aha. Mimo stadiona. To je fakt geniálne. Já okay. tu normálně rychlo vyhledám. Že čo urobili Holandii. no, Kámo, ale škoda ty vole, protože víš, jak jsme jeli do toho Dortmundu, tak jsem si mega říkal, že bychom na to finále mohli je do toho státu, že jo? No, no, to by bylo brutálné. Kámo, ale kámo, já to asi tom sám, vole, já tam nechci to. Píče, Ale jaká je že atmosféra je v tom Německu? Ne, to věřím, to věřím, no. Čekaj, já ti nájdem to video, přesně vím, kdo ho tam dával. A to je fakt, to je no, totálné peklo. Totálné peklo. Musím to rychle někde vyhrávat. Teďka nevím, začínají francouzi s rakušanama. No, francouzi s rakušanama, no. Ty pičo, docela ofenzivní sestava, kámo. Tam Já je. jsem ještě ani, tak klidně mi povedz a projdeme na další tému. Kámo, ofenzíva, že Turam, Mbappe, Dembele, Griezmann a za nimi má Canterabild. Hmm, to jsem čakal. Canterabild? Někdo hrá Čuaméni? Uh, ne, jenom se jestli sedí. Kamavinga sedí, jo, sedí Kamavinga i čuamény. Ty kokos. A i ta obrana, kámo, hraje Upamecano v základu, jo. Hraje Upamecano, nebo Kunde Upamecano, Saliba, Hernandez. Tak Saliba, Hernandez, to je jasný. Ale ty piče, že hraje u základu Francie. Hmm. No, to sa, ale to se právě očekávalo, že u pamekánu bude hra. Kámo, on je velký oblíbenec právě uh, Dechampa. Uh -huh. Já si to už jdem otvorit. A já a co koukám bylo. na tu lavičku, tak on tam ani zase není. Jako on tam tam jako varianta byla konaté. Jinak išle špekulácie právě, že by, a, že by ani Saliba sal nemal hrať. Jsem ja som popravde si myslel, som takú predikciu na ten zápas a jsem si práve myslel, že bude hrať mm. u pamäkáno konaté, že salibu posadí. Také boli náznaky, že saliba možno bude aj sedieť. Inak poslom k tých Holandianov, že, to že jako atmosféra. To, to je jen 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 geniál. To je fakt geniál. Tak to je A to, k... <laughs> to je úplne húko, čo sa tam vystrája. To f... Tak to je právě, jak jsem tady na tom Teď Twitteru práču, to přijúžu, a h... H... no, a hádžem tam ty uh, atmosféry, nálady na Instagram a tak, tak já jsem z toho hotový. A Škoti, jaký robí bordel, to je neuvěřitelné. Škótsko škotsk ovládlo celé majstrovstvo Evropy, oni tiež by tam mohli být člověk dlhší, lebo oni totálně to si ovládají celé Německo. Viděl jsi, z toho týpka, to na mě vyskočilo, no týpek ze Skocka napsal omluvenku svýmu synovi, za to, že jede na mistrovství Evropy do Německa a že nebude chodit do školy, dokud skoti nevypadnou. A on napsal e-mail do robí. školy. Učte se. Ale, kámo, ale počkej, jo. On napsal takto a napsal tam, Aha. že, že, že... Piču, já se to neuložu, kurva, nevím jak to, ale to mi zdi... to zase vyskočilo jenom v algoritmu, že to nebyla nic, co sleduju, víš. Ale. Hmm ale napsal tam, že bude z toho dělat nějakou jako práci, nevím jakou, ale nějaký report něčeho a toho asi, jak se chovají s, s v zahraničí nebo, nebo něco takového, ale prostě jakoby nějaká pracovní esej, nebo jakoby chápeš. Mhm, mm chápem. A, a, že z toho udělá report, ale že tam musí být celou dobu, dokud skoti nevypadnou, aby ta esej jako, dávala smysl. <laughs> dávala smysl. <laughs> tak se Já to odpívá. geniální úplně. Uhum, tak to robí, a, no. a nějaká fotbalová stránka právě to sdílela a úplně já jsem se na tom mm. bával. ty Prá, Právě, že fakt je, majstrovství a sú jsou v brutálnej atmosfére, jak jsem na tom Twitteri listujem to, to je neuvěřitelné. Fakt, jsem z že to má mnohem větší vibe než mistrovství ta poslední, ale mnohonásobně. No, já to tak těžké vnímám. Že ten Katar mi taky nepřišel, ale tu prostě všetci jsou to v tom Německu, kámo, Máme je 50 tisíc fanoušků, 100 tisíc Škótov prostě přijde, kámo. Pol Albánska vycestovala do Německa. No. pol Albánska. Jako, jako mož, je, je to dost možný to tím, že prostě, jak je to mistrovství Evropy, tak se to přirozeně hraje v Evropě. A, a, je to a blízko, prostě mají to blízko, to znamená, že i prostě finančně třeba slabší si na to dokážou hmm. našetřit. Versus cesta ať už do Kataru, anebo předtím do Brazílie. No, tak to Také je kurva úplně. drahá a ještě, ty vole už. A pred, asi zober, ještě to bylo, myslím, v Rusku, ak se nemýlím. No. To je těž podle mě. A ještě předtím no. to bylo, kámo, v Jihoafrické republike No, úplně. A to je prostě hrozně drahý, když si veme, že oni, když ví, že se to bude hrát v Německu, tak si na to i, že fakt i jakoby rodiny, které fakt bojujou, že o každou o každý euro, tak si na to dokážou našetřit, protože to i tak to bude drahý pro ně, ale ne zas o tolik moc, ale víš, že představa, že letíš do Brazílie. Tak, no, to, to, je, to, je... to už prostě jako něco tam, jasně v té Brazílii to není zase tak drahý, ale prostě letínky, už jenom za ty letenky, lístky, prf, no za ty letenky lístky, prostě utratíš jako dost, no. no. hodně. A to jisté, kámo, jsou majstra světa v USA, keď budu. Ne, tak v USA to bude v... úplně šílení, tak USA je samo o sobě brutálně drahý. No. Jo, a, a představa, že ještě jako jedeš tam, tak tam úplně, jako, že to, to, bude crazy. To je, úplně, to je úplně off, prostě. Já si ani nevím kolik bude stát taky ubytko v New Yorku počas majstrovství světa. No jako kámo, já jsem, už teraz ubytko koukal, v New Yorku je extrémně kou... drahé. No, no, právě, já jsem koukal na ubytko v New Yorku. A, a kámo, to, jako, že to je i, jako pro mě jako některý ty ubytka, úplně si říkám, že to je drahý, vole. Však to, tam jsem měl kámo ubytko na týden v New Yorku. Kámo, bylo to úplně, že že jsem koukal, víš, až pojetíme do té Brazíle, já jsem koukal a říkám, že hm, jako cool, ale nic jako úplně speciálního, prostě jo, já, já jediný, co jsem chtěl, tak jsem se tam zadal, že chci s výhledem, víš, mm -hmm. jak na bookingu. A, a stálo mě to, kámo, že nějakých tisíc euro, nebo ještě víc, nějakých tisíc no prostě stalo to přes 30, tis, 30 tisíc českých, to znamená tisíc, 1300 euro asi, nebo já nevím, jaký je teďka kurz. Dejme to jo. že 1300 euro třeba. A no a v kamo to třeba, že když pojedeš někam, já nevím, vole, do Tajska, kámo, tak za tuhle cenu máš brutální vilu na celý měsíc. Já vím. To je jakože... A, a tam to bude počas úplně... majstrovství světa. No, a tam to bude ještě znásobený, bude to vybukovaný a kámo, tam jakože i ty hnusný pokoje, fakt jakože úplně opíčovině, tak tam jsou prostě jako drahý, jako no. Takže... Ta, Extrémně. Ta Amerika jako tam... Já si nemyslím, že kvůli tady tomu to bude mít jako nějaký extra vibe, no. Kdy tam prostě hmm. nepojede, nepojede tam, já nevím, 400 tisíc. Nebo tam prostě tipci z Osrbska, kámo. No, tam nebo, tam nebo prostě jako, jako 100 100 budou, budou, jasně, že budou, ale nepřijede nepřijde jich 100 tisíc přijede jich no pět No a to je možno veľa. Oh. Mm, to, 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 je fakt, to je, je velký průser, že fakt ten, ten New York je extrémně, extrémně drahý, to je to jsou fakt hrozné šupy. A to mm. máte iba, Luky hovorí, ubytko. A potom přijete do, do Bryant Parku, například, do teraz nezabudně, mm. jak jsem tam seděl, Bryant Park, dáte si kávu, tak kávu tak už ani espresso to nenajdete, dá, dáte si tam nějakou ľadovou kávu a zaplatíte 8 dolárov. Mm. Za jednu kávu, 8. No, jako je, Nej, to, to, je to dost, no, ale jakože... To je, jako je, že... je šílené prostě. Ale to je asi, to je kámo, v Praze jako normální, no, toto už. Za 8? Tak 8 je kolik, to je 200, 200, ne, třeba. Tak 8 tak... eur, to je... 250 českých. To není, kámo, ani náhodou. To je dvěstovky max, to je třeba 180, 190. To je jakože... Myslíš? Já se, já se, podívám, kámo, ale jakože... Podle Ako, mě... tak já v Košicech pijem kávu, kámo, euro 80. Krásná kaviareň na náměstí, úplná pohodička. Najdy, že kaviareň stojí 2,80, nepovím, že nie, ale prostě všetko nad vašich 100 jo. už 8, je extrémně drahá káva. 8, 8 euro je 196 korun. No. No, což jako no, je to, je to príde... dost, ale jakože u prostě, když jdeš do Starbucksu, tak je to stojí i víc, podle mě. V Čechách, jako v Praze a nebo, stej, nebo stejně aspoň, no. Tak to potom musí být nějaká káva v centre města, alebo kde, ale to je totálně šílené. Já si pamatám, že v Taliansku kámo pil v... v Taliansku piješ kávu za 2 eura prostě. je úplně neporovnatelné. Mm -hmm. mm -hmm. tak Praha to je trošku jiný svět, povedzme si upřímně, tam prostě turismus šlápe, tak... Ne, jako, těch, jako určitě jako tady jako to je drahý, takže proto mě to ani nepřijde nějak, já jsem čekal, že to tam bude mnohem dražší v tom New Yorku, no, jako já jsem, toto nepřijde nic, jako extra, no. Ale jako v porovnaní s inými, jako je to extra, fakt v Taliansku káva za 2 bez problémů a mm -hmm. tam to stojí mm -hmm. prostě 8, 9 možná, no, no, tak no, fakt no. šílené. Každopádně, pojďme ještě s tými majstrostvami Evropy, tak jeden taký asi najvtipnější, alebo nejvíc taký zatím meme materiál, určitě útočník Maďarska, Martin Adam, který tam nastoupil, jako taký dobrý bujak, ne? <laughs> <Ty píčo. laughs> tak, podle mě jeho vzor je buď Casemiro nebo sančovala. Ne? Že... Pája Horvat, pozdravujeme. Paja Horvat. <laughs> jako extrém já to nechápu, že ho vůbec pustil jako na hřiště, že jo ten trenér. Kámo, ale on hrá někde v koreji. a Paměte no. si, že s Lingardem tam mali problém, že nie? nechce běhat nemá kondici. A potom přijde Martin a Adam, prostě víš? To nechápu. A, no. a pohoda on tam hrá. Ale veš co povedal, mm. že on má takovou stavbu těla. <laughs> Cením. To měl Juan Mata taky jednou na dovolený. <laughs> a potom se ho pýtali, že čo byl počas posledného eura a on povedal, že pil pivo. <laughs> Nečekaně. Kámo, ale fakt ale stavba těla, brutál. No? Kámo. On versus Pepe, do toho ještě chorý naskakuje, geniálně. <laughs> on versus Pepe a chorý. <laughs> Kámo, ale e, jako, fakt jako, je... Tý, týpek, týpek zajímavý, no, jakože nečekal bych, že Prostě. Ty, ale tak asi vždy... musí být dobrý, no ale jo, tam měli, Ka... byl měl, ten guláš chytal v teplákách, vole. to Király. Király, Sorry, Király teda. No. Já <laughs> vždycky nějakého exota. Jo, jo, kámo, Maďaři jsou extrém, no. Je fakt extrém. No a ještě za nějaký, teda nejkrajší gól můžeme označit hlavičku Rudigra. Právě za, to si viděl? Neviděl se na pozor jsem ale viděl vlastný gól. Nevím. Rudiger krásně si to upratal do vlastní sítě. To fakt stálo za to. No a pojďme uh -huh. tak v krátkosti teda, že zajtra hrá svůj zápas Česko, tak má podle teba Česko na postup zo skupiny? Turecko, gruzínsko, portugalsko v skupině? Jako na postup ze skupiny, jako, jako mají maj šanci na postup ze skupiny, určitě jako nejsou to je jasný, ale podle mě můžou jako postoupit, no jakože byl bych špatný fanoušek, kdybych řekl, že ne. Koho porazí Gruzínsko, turecko, portugalsko? No, tak jako s Portugacema upřímně nečekám, jako že bychom jako udělali jako nic extra, ale podle mě Turecko-Gruzínsko, tam se už může stát cokoliv. Jako může se stát, že oba dva zápasy prohrajeme, a stejně tak se může stát, že oba vyhrem. Mm -hmm. Myslím si, že jsou to prostě oba dva, jsou to jakože vyrovnaný zápasy. Jakože Turci mají asi jako lepší hráče jak my, ale, ale zase jsou podle mě psychicky jako labilnější. Takže si myslím, že Tou bojovností bychom mohli třeba i ty Turky porazit, přece přestože mají hráče individuálně. Na asi jako Na, na papíry to vyzerá dobré, to Turecko, mm. ale zase realita je častokrát jiná a i v případě Turecka to platí dvojnásobně. Právě, Turci oni, jsou myslím, taky že... nevyspytatelní, oni buď budou hrát fantasticky, anebo se úplně složí. Víš, tam dva blbci mm. dostanou v prvních 10 minutách ty dvě červené karty. U Turku nikdy nevíš, tam máš jako šanci, že jim přepne. no. A když jim přepne, mm. tak, tak to je pro tebe super. A jinak to skupina je hrozně těžká, jako pro Čechy. To je je to, fakt, je to fakt těžký jako prase, no. Že... Mm. Prostě jako vy jako Slováci jste to mega vyhráli s tou skupinou. Ha, s kvalitou, než so skupinou. <laughs> no, ale ne, ale jakože i s tou skupinou. Víš, že kdyby... Yes, kdyby určitě ano. Tam byly ještě... Uh, víš, že krom místo, místo Turecka by tam uh, byla třeba ta Ukrajina, tak by bylo mnohem klidnější. Mhm, mm mhm. Mm ale... Já za našeho největšího supera jsem právě považoval Ukrajinu, že jak zvládneme zápas s Ukrajinou, tak postupíme. Jako fakt? Teraz to... No, tak já jsem čakal, že Rumunsko je také, že jisté, jakože že ne, že jisté, ale že jich musíme, když chceme postupit mm -hmm. A potom to bude právě boj s tou Ukrajinou. Jo, takhle. Já okay, jsem ja tak pochopil, takže si myslel, že Ukrajina bude větší soupeř než Belgie. Ne, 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 já jsem právě myslel, že Rumunsko v si, tak musíme porazit těch Rumunů mm -hmm. a s Ukrajinou si to rozdáme. Vidíme, realita je jiná. Rumuni jo. dali trojku Ukrajině. To souhlasím, že tak Rumuni byli šok pro všechny. Jako. Mm -hmm, jo, tak to je extrémní šok, no. To je Ako jako, jednoznačně, no. Trojku Ukrajině fakt hukot. No. No, uvidíme, každopádně, jako samozřejmě budu fandit, bych rád, byl bych radši, aby to vyhráli, že jo. Hele, když jsme vyhráli v hokeji, proč bychom nemohli vyhrát ve fotbale? Jako <laughs> vravím, dneska chory 1-0 Ronaldo v smutku, dovidenia. Jo. No. Jo, zde, jo, já si říkám, že dneska ty vole, a pak si umím, že to vydáváme zítra. No. Yes, yes. A fanočky a Portugalska se budu stěžovat, že se píská iba pro Argentínu. Počkej, čo? No, pojďme už odevrá právě k našemu milovanému Manchesteru United, to je depresia yes. sama o sebe. Erik Ten Hag rozpráva. Manchester United mi povedal, že sa rozprávali s Tomasom Tuchelom, ale následně přišli k záveru, že už majú najlepšieho manažéra. Myslel teda seba. S tým, že Manchester United podľa jeho slov teda priletel za ním na Ibizu, že mu teda zaklopali na dvere, že doslova stáli vo dverách a že mu povedali, že teda ostáva manažérom. ano. Ten hák, úplná hamba, ne? <laughs> to je vlázeno. Je to vyjadreně. Ne, je to úplně jako, že mě přijde jak sebestředný Ka šílenec. Ale... On si tak honí ego, to je neuveritelné. Mm -hmm. ja to, to, keď někdo pově, že Zlatan si honí ego, alebo něčo, mm. tak Zlatan to hovorí s úsmevom, on to hovorí prostě s a on si to užívá, že mm -hmm. robím si srandu a tak. Mm -hmm. Ale toto je tu vyjádření ten háka? Mm -hmm. On, on, on já mám taky pocit, že on chce asi celý svět přesvědčit, že on je úspěšný v tom United. Já si taky myslím. Ako, no. Já doufám, že bude úspěšný. Já, já sice mu nevím, prísť na chuť posledný půl rok, ale já doufám, že bude úspěšný. A tak já taky samozřejmě. Čo... Já jako ale kámo toto... extrémně doufám, že nebudeme mít zranění a že to bylo tím, že jsme měli. Že nám to zranení. prostě vytrie, jo, že nám to vytrie. Prostě, že Úplně, poměr, že kámo, prostě já bych byl nejšťastnější člověk na světě, kdyby teďka prostě ten Hák vyhrál Premier League a všem řekl, tady máte vy, kokoti. A kámo bych byl první, kdo by se omluvil. Jo. Úplně to A s radostí, to, že... to by byla nejšťastnější omluva na světě. souhlasím, Ale to, co se děje okolo toho, vravím, mě to totálně lezí uh, hore krkom, co on rozpráva. Totálně mi to lezí hore krkom. No, uh, Každopádně, jo... ostává teda manažer Manchesteru United, nějaká reakce na to? Mm, já jsem v tom neměl jako prakticky žádnou emoci, protože mě to vlastně bylo jako uh, vzhledem k těm možnostem, které jsme měli tak já už jsem byl OK s oběma variantami, jak jsem říkal. Já jsem hlavně nechtěl, aby přišel uh, Tuchel nebo Southgate. Těhle dvou jsem se uh -huh. totálně děsil. A uh -huh. z těch ostatních, kdyby přišel někdo mladý, progresivní, ať už by to byl Dezerby nebo někdo jiný, uh, tak bych se tomu nebránil, ale z nikoho jsem nebyl jakože fakt přesvědčený, že to je on. Uh -huh. A v ten moment si říkám, hele, radši než podepisovat někoho, uh, tady právě, že Tuchel, nebo nedej bože čekat na toho blázna Southgate. <laughs> tak to by byla fakt moje vražda. Takže pro mě, jako jestli má vybrat strojky Tu Tuchel, Southgate, ten Hák, tak já jsem tým ten hák. Mm -hmm. no. tak, takže, takže jsem s to bral spíš a... takto, a říkám, OK, pojďme to zkusit, tak při nejhorším se prostě vy, vyhodí v septembru, že No, ale s tím může být trošku problém. Mm, nemyslím si. Jakože tu dostane novou smlouvu, chápu. Zároveň i chápu, proč mu tu smlouvu dávají. Protože chtějí. Chtějí ukázat jakoby že za ním stojí, že on má smlouvu už do, do kdy? 24 nebo 25. Myslím, že, že dva, do konce, so, sorry, sezóny. 24 je teďka 25 nebo 26. Myslím, že 25, a nevím, že tam právě nebyla ještě nějaká opcia, ale jo, jo. to si já, musím nějak jako já si myslím, že to nový vedení chce ukázat, že mají v něj důvěru. Že mají prostě důvěru v něj a aby to nebylo taký, že dostáváš sezonu, ale pokud po sezóně ti končí smlouva, možná tě vyhodíme. Jako takhle to na mě jako působí, myslím si, že i tak to rozhodnutí jako bude, že berem tě, máš plnou důvěru, ale když to kámo dojebe, tak prostě november oktobro prostě poletí, pokud bude mít v píči začátek sezóny. Nevěřím tomu, že ne by... M, ne, m, no, myslím si, že poletí, pokud bude dostatečná náhrada. Mm -hmm. Takhle, takhle jako to myslím. A zároveň jsem, jakoby, jsem přesvědčený, že ho zachránil FA Cup. A takhle. Nejenom to, že ho zachránil FA Cup, ale že konkrétně porazil City v tom FA Cupu. Protože kdyby vyhrál FA Cup s kýmkoliv jiným než ze City, víš, že příklad bylo by v finále, že s kýmkoliv z druhé poloviny tabulky, anebo s týmama jako že Newcastle, Tottenham, Chelsea a tak, tak si nemyslím, že by to mělo takový hype, ale tím, že porazil City a ještě ten výkon ve finále byl za mě jako že fakt dobrý, tak to si myslím, že mu zachránilo, zachránilo krk. Jednak to, že získal trofej a zároveň, že porazil ve finále to City. Takže, takže myslím, si, myslím si, že tohle, tohle mu zachránilo krk. A zároveň mě jako, jako fakt šokuje, jak obrovskou podporu máme mezi fanouškama. Pro mě je to hmm. jako nepochopitelný, ale fakt jako hrozně moc lidí mu by fandí, hrozně moc lidí mu vlastně přijmulo ty řeči o těch zraněních, a pro mě je to jako mega šokující, že jakoby i ty fakta, který tam prostě máš, uh, což je to, že... víš, kolik ofen... jsme, jsme nakonec končili v expected points? 15. 15. No, to je šílený, že jo? My jsme, my jsme dali Puff. asi o dva góly víc, než týmy, co se stoupili, že jo? Jo. A, a my jsme neměli jako zranění v ofenzívé. Jakože... <laughs> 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 To je jako, se někdo zraní v defenzíve. A to už Ale ani problém jsou byla statistiky. To už ani nejsou pokročilé statistiky, to jsou prostě strelené góly. No Nebo jasně. někdo poví, že pokročilé statistiky zkázili fotbal. To, mm -hmm. to jsou strelené góly. No jasně, no jasně. A zároveň i herně, jo? že to bylo fakt neuvěřitelně šílený, bez nápadu. Když jsme se trápili s týmem ze druhé ligy, tam teď neby, nebyl lehký offside, tak jsme vypadli, ani nevím, jak se jmenovali, co jsme s nimi hráli, to se mi fakt se jim pěkně vysměl. Jo, no. <laughs> Takže... Kere ten jeden. <laughs> takže, takže, uvidíme, no, jakože sám jsem na to zvědavý, jsem zvědavý, jaký hráči přijdou, co se stane. Mm. No a čo, tak ještě to skočím. Čo mm. hovoríš na ten nový kontrakt, když ti poviem informaci, to je uh -huh. prostě na oficiální stránce zvedeně, ne? Uh -huh. že ten hák sice má kontrakt do roku 2025, uh -huh. ale on tam má opciu, kterou uh -huh. klub může uplatnit. Uh, chápu, ale já rozumím tomu, že mu chtějí dát jako tu důvěru tím novým kontraktem. Jakože neříkám, že já bych to dělal, protože mu nevěřím, ale na druhou stranu chápu, že chtějí jako podpořit a to, to, že on mu fakt ho chce věří. ten kontrakt. No. Je možný, že ho chce i on, ale, ale zároveň si myslím, že, uh, že i oni jako chtějí dát jasně, aby utli všechny spekulace o tom, že jestli on nebo někdo jiný. Protože hmm, kdyby to neudělali, ještě. tak po dvou, třech zápasech přijdou zase řeči, že jo, a stejně ho vyhodí a takhle si myslím, že jako utnou ty spekulace a můžou ukončit vlastně jakoukoliv výmluvu ten Haga, že neměl podporu, bla, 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 Dostane full podporu se vším všudy a ukaž výsledky. Za, za mě by tam, udělá jako výsledky v té sezóně další. Nevěřím tomu, že začne další sezónu, pokud by tahle nebyla brutálně lepší fakt tomu nevěřím, že by začal další. Bez ohledu na to, jestli je smlouva, není smlouva, prostě se vyhodí, kámo. Smlouva je sice fajn, ale prostě se vyhodí, doplatí se mu nějaký prachy, ono to nebude zase nic dramatického a... A prostě vyhodí se, jakože to podle mě neznamená nic, že by tady měl být pět let, pokud mu to nebude fungovat. Že jo? Teď má třetí rok, kámo, víš, že bylo to, že máš první rok, skončil si třetí, druhý rok, skončil si osmý, to moc progres není. No a OK, máš tady, chceš teda budovat, jo, dobrý, tak máš tady třetí sezónu. Jakože musíme vidět jako nějaký progres a uvidíme, jestli bude nebo nebude. Mhm, mm Jo, no, jako nic jiné, no. Mm -hmm. Já doufám, že tam ten padak si nějak pojistí, lebo už teraz išli jeden čas také bulvárné špekulácie že jeden z dôvodov, prečo nesmieme vyhodit, je to, že musíme vyplacet 9 miliónov. S novým kontraktom budeme vyplacet asi viacej a to nie je priazný, veľmi pre náš rozpočet, ale OK. Každopádne, aby sme to ukončili teda prestupmi a nejako vás navnadili na tu hero hero časť, tak v prípade United se aktuálne teda rozpráva o tom, že by mal přijít teda stoper, údajně teda tam lietajú ponuky na Brandwayta, tam sme poslali nejakých 40 miliónov Libiar, s tým, že oni chcú 80, moc sme to nemečli. A aktuálně teda se šíří spekulace o tom, že víme, že Bayern Nícho koupil jednoho stopéra, údajně stále chcú Taha a to by nějako malo z týmu kompányho teda definitivně nějako vyloučit Delichta a údajně teda máme tam aj záujem právě o tohto stopéra s tím, že United nějako hovoria o cenovke do 50 milionů libier za Delichta. Tak čo ty a Brandweight za 80 nebo Delicht za 50? Kámo, to absolutně nechci. Prostě průměr zase další průměrný angličan, který je totálně přeceňovaný. Uh, Everton skoro se stoupil, ty vole. Uh, absolutně o nemám žádný zájem. Já bych ale abych se o něj zájem. Ale například další sezónu, lebo Kdyby on co? už mal, jednu dobrou, sezónu v, on mal jednu dobrou sezónu v Holandsku uh -huh. a teraz mal dobrou sezónu v Premier League. Chápu, Že, ale kámo, by tam dávat za takovýhle hráče 80 milionů. Souhlasím. Já taky je mi to On je úplně dobrý, jedno, že, to už. No, kámo, prostě 80 je absolutně off. 80 chceš dávat za prověřenýho hráče. Já tady nechci prostě dalšího Antonyho. Jo, takže... Maguire je dobré. no, a nebo, nebo, no jasně, nebo prostě Maguire ví, že nechceš tady dalšího týpka, který mu to fungovalo v týmu, který hraje v zataženém bloku a, a prostě pak, vole, po něm bude štít, aby hrál fotbal a zjistí, že je mimo. Mm -hmm. Jako já potom, jo. co máme Lisandra, a na, na, na více levák prostě tam ty vole Lisandro, kámo, jakože Lisandro, chápeš, že chápu, Lisandro často zraněný a tak dále, ale za mě by se měl hledat jako stoper primárně pravák. Mm -hmm. A, by a splněl ten delikt. Jo, Del delikt za mě za tuhle cenovku, super. Okamžitě bych ho chtěl, no, jakože za tuhle cenovku no, jednoznačně. Jako je to, jakože... Je je žádný loptový mág a nič podobné, ale na tom mm -hmm. máme Lisandra. Mm -hmm. Ako já si vím představit, že Lisandro de Ligt by byla celkom taká, že mohlo by to spolu nejako aj klapať, no. jo, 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 jo věřím jako jediný, co, čeho se trošku děsím, tak bude plat, protože mám neuvěřitelný plat. Tak to je jako jediný, čeho bych se děsil, že my se zbavíme platu Varana a vemem prostě Delich tak, který bude mít minimálně Ale stejně. Ale nevím, či, nevím, či de Ligt nemá právě poměrně ještě adekvátní plat právě. Že on je právě jeden z těch problémových hráčů v případě Bayernu Mníchov. Kámo, tak to se zkus, nevím, jestli se teďka nějak máš možnost podívat, ale já mám pocit, máme, že 10 má. Mně se právě zdá, že Daniel, s kterým točíme podcasty o Bayernu a Bajer Leverkusen, tak právě to písal někde, že uh, vraj má iba nějakých 10, 10 plus 5 alebo nějak tak. Mm -hmm. Tak nevím, nějaký. Ne, jako každopádny. nevím, ale, ale každopádně jako delikt bych neměl problém. Defloods Sam... uvádza 16, že má plat. To je Kolik? 300 tisíc. 16. No, což bylo jako plus minus jako něco, co, co jsem co jako mám. očekával já, no, jakože mm, okolo těch tří mm. kill, s tím, že Varan měl 300 padec, což je jako crazy, že jo, mm. A, ale i tohle je neuvěřitelně moc, že jo. Jako 300, jo, to hodně, 300 no. prostě to, to má Kevin, že jo, nebo ten má, ten má o trochu ale... Já jsem někdy čítal, že to je nějakých 13 plus 3, alebo něco také, ke u za 16, no tak nevím, kde je pravda, každopádně 300 tisíc je hodně. No. Ne, je to je to fakt hodně, jakože ale na druhou stranu, uh, prostě já hlavně nechci, ať se to brutálně protahuje, za mě delikt, je varianta, ze který nebudu, že brutalita, extrém a tak, protože jsou tam negativa těch výkonů a prakticky ani v Juve, ani v Bayernu nenaplnil svůj potenciál. Ale zase, minulost se dnes Bayernu byla extrémně dobrá, on tam nejlepšího hráča. Ne, ale jako, jako, zase zas nějakého důvodu odchádza, kámo, já tomu nerozumím. No prostě, nevím, no, jakože za, za mě prostě jako nenaplnil určitě ten potenciál, jako by v tom Bayernu zatím minimálně. A Ale na druhou stranu je to pořád mladý hráč, je mu nějak 25, ne, třeba deliktovi. 24, myslím, že má. No, což, což, je, super věk, to se mi jako mega líbí na tom, že prostě 24, 25. 24. Takže, no, dokonce. Takže jakoby, že úplně ideální věk a, a je to hráč, který je zároveň i lídr, kterých my máme v týmu málo. Takže, takže to se mi taky líbí. Jediný problém, jako, nebo druhý problém, kromě platu, co s tím mám, tak je, tak je to, že on s tím míčem úplně kamarád není, podobně jako Varán, ale, ale, co, jako, co se rádi dělat, no, prostě... S našou taktikou kopně a utěkají. No, tak... jako s naší posty. taktikou, jo, ale tak já očekávám, že, že prostě ta taktika se buď změní, nebo takhle, jako, ty si řekneš, že s naší taktikou, jako by, jo, <laughs> když ale... změní taktika, jako pod ten hágom? <laughs> Ne, to jo, ale, ale vem si, jak to vypadá, když kam Můžeš mít tak, taktiku, jako chceš, ale ty prostě brutálně cítíš, když je na hřišti Lissandro. Extrémně. Mm -hmm. To je jako, že ať je tam kdokoliv jiný. a Lisandro, je to neuvěřitelný rozdíl. Takže já bych samozřejmě preferoval někoho jako Lisandro, protože představa, že máme dva takhle šikovné stopery na míči, tak je totální dream. Jako to by byla mm -hmm. fantazie. A i ta přechodová fáze vybrala úplně, úplně jinak. Protože už jenom to, co sám Lissandro dokáže, je masakr. A pokud by to dokázal i ten druhý stoper, tak by to byla fantazie. Ale to už bych mm. asi chtěl moc. A, a z Delict, Delict je za mě v pohodě varianta, ze kterou jsem OK. Když budou ve dvojičce s Lisandrem, tak jsem s tím úplně v klidu. A, a hlavně chci, aby ten přestup proběhl rychle. Žádný zdržování, ať to je prostě určitě před eurem. Já Žádný... Bayern se chce hlavně, se chce hlavně zbavit prostě toho platu. Tak já verím, že do konce eura se to nějakou už vyřeší. Prece Delicht. Je počkej, je delik na tom eure, alebo nie je. Uh, je, je určitě je, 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 je. je. No, to musí no. Sa, sa no tak to sa počas eura nevyrieši, no, tak to se bude ťahat ještě. Mm. To se bude ťahať, dokým tím prostě. Jo, ale tak proč by se to jako nemohlo vyřešit během eura. Málo kámo, prestupů. Většina, a je teraz číteš fabrici alebo ty popredné zdroje, tak většina tých sák skončí s tím, že teraz se chce soustředit na euro a nechce no, riešiť svoje prestupy. Nebo takhle to řeknu jinak. Ať jsme aspoň domluveni s Bayernem a on hmm. ať se klidně potom dořeší jako potom. Ale ať hlavně je dořešený s Bayernem, ať prostě to zase není totálně amatérský přístup jako v posledních deseti letech, kdy všechno řešíme na poslední chvíli, ať jsou ty hráči prostě redy uh, ready včas. To je jako no, jediný, bych prostě, co bych chtěl, chtěl prali, aby no. se změnilo. <laughs> žádný tady, že budeme něco dotahovat poslední týden a podobný nesmysly. No, a to ještě potom přijdeme a budeme středat ponuky za Frankýho. No, a právě. to už v augustě. Každý rok. <laughs> To by bolo všetko z YouTube časti, my práve ešte ideme pokračovať na Hero Hero, na ktorom teda streamujeme zápasy majstrovství Európy, live podcasty tam máme. Tento týždeň vyjde iba ale jeden podcast, iba toto rozkecáno. Ja vlastne dneska v tomto čase mám svoje obhajoby dizertačnej práce, takže nie je priestor na to, aby sme v pondelok nahrávali dva podcasty, takže dneska bude iba rozkecáno a potom ešte ďalší týždeň už sme dohodnutí s Martinom Skopačáku, že teda uzavřeme tu sezónu týmových podcastů právě v podcastu Manchester United, takže <laughs> završíme to vo velkom štýle, no a potom se sa samozřejmě další týden vidíme aj při takže to je nějaký plán do konca júna, no a Luky nějaká zázračná frázička Yes, yes, yes. Děkuji všem samozřejmě kdo, kdo koukáte tady na youtube a, a nebo, nebo i na hero budeme rádi když se k nám na hero připojíte jak už jsme říkali děláme tam nějaký výjezdy teďka škoda toho eura že tam jakoby nepojedem, protože já nechci asi úplně jet sám když nejde Velko, ale Velko se vrací po létě určitě budeme dávat Venerbachče Galatasaray Yes. Nebo, nebo Bešiktaš, uvidíme jako ještě jaký zápas, ale, ale určitě nějaký zápas jako Fenerbahce. Tak Bešiktaž Galatasaray je nižší, nižší level. Okay. No, tak, takže Fenerbahce Galatasaray budeme dávat zápas. A, a určitě uděláme jako několik jako dalších výjezdů během, během té příští sezóny jako 100%, že ten Dortmund se povedl, byl to takový první jako odraz, odrazový mustek. Nás Vlkem to oba bavilo, takže minimálně, minimálně třikrát si myslím, že příští sezon určitě někam pojedeme. Minimálně ne, to bude 100%, finále mistrů, určitě to bude Fenerbahce a myslím si, že další dva tam ještě něco zajímavého najdem. Yes. Takže... Takže tak, takže budeme rádi, si připojíte a plus teďka je mistrství Evropy, jo, takže se společně spoustu zápasů kouká na Discordu, takže, takže určitě doražte, doražte i tam. A, a, tak, a to je všechno. Takže díky moc a vidíme se buď na Hero, anebo příští týden na YouTube. Papa. Pa. Čau tě, že aktuálně, když tam byl ten Bape Neymar, jsem byl, jo, tak jdu tam, nebo jsou tam ty dva, že nějaký velký manžel, ale teraz mi to přijde jít do P, že, no, nevím, trošku také zabitě. Těhle vyjádření já tomu prostě nikdy jako moc nefandím, prostě za mě se má vyjadřovat ten hráč a A kámo, jako za mě, kdyby se vyjádřil někdo jiný, tak mu ukopnu hlavu asi. Víš, prostě i Liverpool se stalo, že byl mimo ligy majstrov, jako stalo se to možná raz, ak se není, nebo dvakrát, ale prostě uh -huh. stalo se, a teda jakože no. čo to prostě nemůže být důvod na to, že budeš chtít odcházet. Jako, čo vravíš na to, že vlastně má tah a že všetko se javí tak, že by teda ta obrana mohla být v zložení Kiminjaje, Dyer, Upamecano, tah a ito.